Dobrý den, vážení diváci. Jsme hasičátka z Kostěnic. Nikdo z nás ještě nechodí do školy. Přišli jsme vám ukázat, jak hasili vaši dědečkové. Při útoku použijeme požární stříkačku od firmy Stratílek, kterou máme v Kostěnicích od roku 1936. Stříkačku jsme loni opravili a slavnostně ji znovu zprovoznili. Jdeme na to! Sláva nám, hasiči jsme z Kostěnic. Podle peří poznáš ptáka, dle kohouta, Kostěňáka. Sláva nám, sláva nám.